byl děda. To by mohl vidět náme Láďa, kameraman. Když jsem ho nahrával vlastně v únoru 2018. Únor. Únor. V té době si to ženo připravuje, natáčí a to, takže tady ta akce prostě se připravovala strašně dlouho. Takže vám všem moc děkuju, že jste dneska přišli. Dostám ukázku číslo 1. Kabinetu. Bílý muž, jenž přešel velikou louži, aby na divokém západě našel svou novou vlast. Aby konal činy, které mu vynesly nesmrtelnou slávu. Takže, jestli se na to vzpomínáte, tak to je taková nostalgie pro ty, který vlastně, tady to byl první film, který se tady vysílal. Dnesní večer bude probíhat celý v duchu starých dob, dob našich dědů. A takže minimálně ta první půlka večera. Jakou písničku jsi si připravil? Já jsem si připravil píseň, která se jmenuje Dřív, protože tenhle večer je vlastně o dědovi. Takže já jsem obrácet až tak zpátky, je to píseň Dřív, je to vlastně z dob, kdy já byl malej. Není to až tak úplně zpátky jako děda. Tak to je zatím nejlepší, co jsme hráli. Sadím se. Ráda ještě naposled. Sadím se o kilo, že nevíš, jak to chodilo dřív. Sadím se o kilo, že nevíš, jak to chodilo dřív. Hans Jundis. Já bych sem teďka pozval naši kamarádku, paní produkční a kostymérku v jednom, paní Radku Dříve Kejlovou. Teďka už se jmenuje jinak. Je to Radka Brožíková, no, ale počkáme si, až bude tady. Jestli bys uměl nějaký zážitek, třeba co bylo nejhorší na tom, nebo já nevím. No, tak přátelé, já samozřejmě zážitků mám spousty z natáčení a jak říká Vláďa, tenhle ten videoklip se připravoval hodně dlouho. A teda nesmím opomenout okamžik, kdy se celý natáčecí tým domluvil na termínu víkendu, kdy všichni se sejdeme na jedné chalupě v Jablonci. To jste neviděli. V dvou hodinách byli na Kokoříně a bylo jim to úplně jedno. Takže hezký večer. Nic není tak jednoduchý, jak vypadá, že? Nebo někdy zase nic nemusí být tak složitý, jako třeba, když si pozveme nějakého hosta, tak stačí takhle zvednout ruku. A aby to bylo trošku vážnější a malinko kromě té legrace, k tomu stáří patří i moudrost, tak jsem si říkal, že by byla hezká vzpomínka na skupinu Texmeni. A svým hlasem budou nás varovat, co umí čas, když se rozvedí. Děkuji, děkuji moc, děkuji a přeji dědovi, ať se proslaví více než tyto hodiny v mém podání. Já tady mám svého dalšího hosta, který to, on to většina z těch hostů ani nevěděla, až se to dozvěděla, stejně jako já, až dneska večer, a je tady Pepino Brucha. Po první natáčenci dnu, kdy my jsme měli schody až do nebe a Pepino samozřejmě musel běhat bos po kamenitých schodech, který byl zasypaný štěrkem, když už to vybíhal asi po 17. Takže když už nikam nejde, my jsme řekli, ale jdeš. Pepino je vlastně slavná televizní hvězda, když to možná ještě nevíte. Pepino už mnohokrát jste ho mohli vidět například ve známém internetovém pořadu Šundoviny z toho mohli vidět. Ale počkej, podívej se, co mi tam dělá, vydrž chvilku, prosím. Olcha! Nejezdí tak rychle do té zatáčky, teď ti to spadne. No, no to bys prostě, oni je, že jako vás, musíš to furt, to musíš hlídat, jo. A zároveň musíš se všechno splnit včas, jo. Prostě musíš to tady tak nějak šéfovat. Vidíte, ano, že Pepino velký herec s minimem slev dokáže nahrát velké scény. Je Pepino docela chytrý kluk. Co by jsme taky zahráli nějakou písničku? To je dobrý nápad. Nějakou, kterou už jsme někdy hráli. Zůstaň ještě aspoň chvíle.
i když dochází nám síly, podzim znovu bere si svou dar. Tak jsme se posouvali v tom našem natáčení dál a dál, až najednou během nějaký doby vznikla tato píseň. Je tady někdo, kdo zná vesničku Klíčany? Jo, Klíčany, to je ta víska mezi řepkovými poli a sklady, kde makáme jak voli a lolita. Se mi hlas za plotem, kde si užít mládí, půjď se se mnou, nekamarádí. Mám tady teďka svýho velkýho hosta. Je to... Já už jsem tady, ale se... Petr už je tady nějaký čas, ale já bych se mohl chtěl vysekat pořádně. Je to Petr Kadlček, člen kapely Natural. Dobrý večer. Nebudu hrát do hrobu, nebo další, co jsi říkal, že jsou tematicky trošku spojený. Tak budu hrát písničku, která s tím nemá vůbec žádnou spojitost možná, ale jediný to slovo dědeček, takže... Petr Kadlček, dědeček. Ne, macocha. Možná by ten problém řešil malej nový drobeček, jenže mě spíš denně hrozí, že budu dědeček. To je přesně ta spojnice. Jo, je ta spojnice. A teď, přátelé, dovolte mi, aby jsem se pozval všechny lidi, kteří už tady dneska byli na pódiu. Nová báseň, co se stalo, jak to bylo? Jak to bylo, co se nám to narodilo, chlapeček či holčička, o dědovi písnička. To nám ale nestačilo, chtěli jsme to víc nevím, trochu si v příběhu zahrát, natočit si o tom klip. Co se stalo, jak to bylo, co se nám to narodilo, jak to bylo dál, našel se i kameraman, co by o to stál. Chce to také jemnou ruku a hlavu plnou nápadů. Naše Radka kamarádka je jedním z našich pokladů. Vláďa s Vláďou, ty to zvládnou, i když to někdy zajiskří. Jeden to chce točit dneska, druhej zase pozítří. Co se stalo? Jak to bylo? Jak to bylo dál? Kdo pak se bál? Trocha práce, odříkání, nikdo už to nechce vzdát. Každý, kdo si s námi vzpomínat ti bude rád. A tak všichni. Jak to bylo, tak to bylo, snad se nám to podařilo, točit ale budem dál. Ano. Dneska jsem připravil i přímo tento krásný, jak se tam říká, DVD obal, aby jsme měli co pokřtít, je tam vevnitř opravdický DVDčko vypálený, je tam děda, originál, je tam datum všechno a je to tam jak ve 4K, tak je tam i v HD. Symbolicky pokřtíme dědu Meltou, protože děda snídal Meltu z kafáče. Tak já budu lejt pomalu jenom. Vidíte, tento kafáč byl použitý v klipu, takže je to opravdový ten originál. Až tady je kabel, to je Petrův kabel, aby to byl nás takový naštvaný, tak pojďme kabely. To jsou moje! Tak jdeme na to. Tak, jo, to stačí. Jo, je to Melta, je to opravdu žádná televizní náhražka. Titulky necháme doběhnout do konce. Chtěl bych poděkovat všem taky našim sponzorům, všem, kteří se podíleli na natočení i finančně.
hlavní partner videoklipu Pražská čokoláda, Steiner & Kovařík, další partner Astrojinak Jana Mašková, která tady sedí s námi u prvního stolu, taky moc děkujem. Ano. A všem, kteří jste se podíleli jakýmkoliv způsobem, jste napsaní v titulkách, můžete si je přečíst až do konce. Filmový scénář se v tuto chvíli stává skutečností a my jsme se k vám přišli podívat, abyste nás mohli vidět. Aspoň tak trochu, jak jsme byli, nejsme úplně všichni. Já tímto přeju písni a videoklipu všechno nejlepší, hodně posluchačů a hodně štěstí. Večer. Fákáč. Já jsem to nevěděl. Láďa mi zavolal na Facebooku a přijdu k němu a až byl to tak videoklip. Takže máme flákače, koupil mi flašku piva a šli jsme někam do Pržic. A pak jsme hráli. Já bez ponožek jsem běhal, všechno mnou píchal. Tam bylo trní a všechno možný. Z trniště. A strašný. Bylo vedro, byl pařák. Takhle jsem musel vejít. Tom věci vysu na sluníčku. A pan hládí šudy. Děkuju. Ještě jsem chtěl říct jenom takovou maličkost, že původně to byl jenom můj děda, ale postupně se to stalo naším dědem a teď je společným dědem nás všech. Ano. Jsi chtěl něco popřát, aby tenhle ten klip opravdu prorazil, aby ho viděl hodně lidí, aby hodně lidí potěšilo. A hlavně proto, že mnoho lidí má svoje dědečky, nebo vědí, že takhle nějak to probíhalo a je to opravdu pravdivý. Všechno, co je v tom klipu, se událo a tak to bylo. Taky bych dědovi popřál, aby měli všichni rádi a aby se šířil mezi lidi, tomu můžete pomoct i vy. Zítra v 10 hodin už to bude odpíchnutý na Facebooku nebo na YouTube a už to můžete šířit, lajkovat, sdílet maximálně, jak umíte, nejlépe, jakoby se srdcem, prostě pošlete k tomu tu lásku a ono se to rozšíří prostě mezi lidi samo a tam, kam má určitě. A to je vlastně asi všechno, co jsem chtěl, abyste se těšili na ten další videoklip, který bude film o filmu. Tam, kde obzor líbá zem, tam nema se vyjedem, ten začíná a já vím, že krásně. My jsme si mohli zahrát něco známého ode mě, třeba. Já mám dívku od rodiny, je to celá stabilní, akorát mi občas padá s tím androidem. A když jdeme do kina, tak ji lehce propašuju, promesuji, jen tak v kapsi čakuju. A já bych sklouzl do takové romantiky a melancholie. Píseň na přání od kamaráda Jirky, který přijel dneska z Českých Budějovic, tak tomu si myslím odloží. Ano, správně si začal dneska. Protože Jirka je opravdu skvělý fanoušek, není to poprvé, co přijel. Prostě málo kdy se vidí, ale vy jste taky skvělý fanoušci, samozřejmě. Tuška. Nejvíce mě baví těžká práce v posteli. Skládat vtipné písně, dělat lidi veselý. Co se stane, když mi praskne už po několikáté doma žárovka? Zas mi praskla žárovka, to snad není možný. Nedávno mi praskla jiná, je to pěkně hrozný. Ještě že tu nebyla ta úsporná svině, co je drahá jako prase, jak dva listy v kině. Takže my jsme si vám dovolili představit historickou píseň pro dědečky a pro babičky z roku 60 od skupiny Creedence Clearwater Revival s českým textem Pavla Nováka a název Asi na to neviděl.
televizní to hvězda. Závěrečná píseň tohoto malého recitálku bude Starý tulák, protože Starý tulák je v podstatě taky děda. Dám třeba trošku něco klidnějšího kvůli ženě. Moje oči i tvoje oči vidí, co má ona za pohled. Moje pusa a tvoje jistu puky zkoumala tohle zjevení. Moje kroky i tvoje kroky kroužily často blízko ní. Jo, schánět plachy, lepu se strachy a zvládat stresy. Toho si jsi a ceny zase zvedle, z toho už se vedle. A utežu. A někdo krade, z toho mi hrabe, měsíčně zvlácet, ho z toho budu zvracet. A svobody či středy, mám z toho vředy, utežu. Večer přišli, udělali jste nádhernou atmosféru a toho si strašně vážím. A my se s vámi rozloučíme známou písní, která začíná na Folsom a končí blues. Můj děda býval blázen, tak saskej a své. Na půlně nám koně zůstal ošoupaný kvér. Ten kvér obdivovali všichni kámoši z okolí. A máma mi říkala, nehraj si s tou pistolí. Takže děkujeme moc, rozloučíme se s vámi tady písní díra. Můžem? Jo, můj děda, to byl frajer, to jistě stojí za zmínku. Co na tom, že odpočívá na tom nebeském vejminku? Jo, vejminku. Všechno zvládnul, koně táhnul,
když vlekl těžkej štří nádměr. Správný chlap byl ten můj děda, Šikula a Kabrňák, jo, Kabrňák. 27. prosince v klubu tady na Vodolce s Petrem Kadlčkem budeme mít buď předvánoční, nebo takhle, buď povánoční, nebo předsilvestrovský koncert. Ještě uvidíme, jak to pojmenuje. Těším se a budu tady 27. Mám to v diáři. Ano. Jo. A všechno vymyslíme teprve. A přijďte všichni. Díky, ahoj.